Tak vygradovalo to v průběhu zápasu, protože nějaký fauly tam byly puštěný od rozhodčích a pak to pokračovalo a bylo to tvrdší dneska než ten minulý zápas a byly tam nějaký šarvátky a tak a nakonec jsme to nedotáhli. Já nevím, já jsem to neviděl, ale když to je po odehrátí puku, nevím, rozhodne to rozhodčí a ten faul teda neviděl, no, ale kdo ví, jak to bylo. Tak hráli důrazněji, než my, museli jsme být agresivnější a zvýšit pohyb, který nám trošku chyběl ze začátku. Nevím, asi že dobře napadali, hráli agresivně, měli jsme méně času na všechno a kdy nám to trvalo, chyběl nám trochu pohyb asi. Jo, oni jak se dostanou do útočního pásma, jsou nebezpeční. Chce to tam rychlou orientaci a někdy nám to chybělo, byli jsme trošku pomalejší o krok a pak to vypadalo takhle. Určitě hráli výborně, hráli agresivně a nebylo to vůbec lehký.